Takže čau ty lidi, dělali tam nového videa ze hry Fortnite a dneska středáme nový reloady. Tady jo, reloady rankedy a snad to bude dobrý, páč. Tady ty rankedy jsem ještě jsem je nehrál, tak uvidíme. Snad to vyhrajem a tak jo, už jsme ve hře. Ty krásné, takové lobíčko, jo. To ani nevím. To je hustý takový. Tady v těch reloadech, prej, ještě jsem je teda nehrál, jo. Takže říkám, že úplně nevím, co od nich mám očekávat, jo, ale to se může stavět, jo, takhle. Tak. Padneme si... Kde je to dobrý, čet? Tady třeba, tady. Tady to by bylo mě dobrý. Si myslím, tam nějaký pole. Tam je nějaká díra, jo. Tam padneme. Třeba to uvidíme. Koukal jsem se jako na videa a prej by tady měly být nějaký minihry. Tak uvidíme. Krásná hnedka M-ka takhle. Zde se nesmí stavět. Zajímavý. Co je? Ty kráso, aha. Tak stane se. Čes, jo, stane se. Krásně, to se mě takhle zabilo, jo. Docela přísný. Ty vodo. Co tady je? Jaký hitbox. Že se mě jenom netrefí. Sneaky peaky. Ty kráso. Yes! Že máme to. Ty krása. Tady je libovoučký loadout. Je libovoučkej. Úplně bomba. Ty krása. Čát, myslím si, že co je lepší. Já to nechám takhle. Asi. Tak. No a to je asi můj finální loadout. Že se to možná takhle. Ty kráso. Ty tady. Máme nějaký. 22? 22? Dead, hele, chat. Máme první eliminaci. Krása.
Asi pro více eliminací. 33. Dat. Easy. Krása. Styl. Miluji tady tu pampu. Kráso. Další dead, krása. Hálení. Ty krása, já mám aim. Tam asi nepůjdu, ale já někoho zabil. Co to je? Další dead. Ty krása. Že to padá úplně samo. Z ty kilečky. A dáme ven, jo. S takovým libovým loadoutem. Hele, hele, hele. Dead. Nádhera. Dead. Nice. Dead. Ty krása. Dead. Nice. Tak další. Aha. Ještě někdo bude. Se střílí. A tady. Ty krása. Odkud, ty krása. Dead. Jdem pro něj. Máme krásný endgame. Tak snad dáme vy, až vydám. Absolutně ho nevidím. Dead. Nádhera. Dead. Jako, já vím, to je za špatný hráči, patějou Ranked Diamond Bronze 3, ale plánuju dát Unreal v reloadech. Což pak to budu úplně našlapaný cápci. Dat. A nechtěl bych overshieldek takhle na mě. Čas můj je mi úplně špatnej.
kráso, že by? Máme 20 bombů. Ty kráso. Vidíte, jak tohle zaslouží normálně like. Chodí. To slyším. Kráso. Ty krásovin. To byl poslední cápek, tak... Myslím si, že tohle si určitě zaslouží like a odběr. Kdybyste takovýhle videa chtěli další, tak určitě dejte like, jak říkám. Určitě podběr, mě to potěší a podívám se, že mám rank. Bronzejčka A, rank up, dostanu bronz 2. Za mě super, 108 bodů, já jsem si skvěle zahrál. Doufám, že vás to bavilo, dejte like, odběr a ču.